Ahoj všem. Zdravíme vás u našeho pokračování, o který vy jste si sami napsali s Ondrou Bajerem. Ahoj. Ahoj. A my jsme se rozhodli s Ondrou po diskuzi, že teda začneme to dělat tak, že bychom začali od začátku, co vy na to. <laughs> to je docela dobrý nápad, ne? Jo, jo, většinou je to dobrý začátek. <laughs> začneme tím, že bychom si řekli, jaký vlastně vůbec typy fotovoltaických elektráren jsou. určitě. Tady koukám, že už si se trošku připravil. Jasně, Ondru, už jsem se na tebe maličku připravil. Tohle je začátek a konec mý přípravy. <laughs> Takže, hele, je to velice jednoduchý. Co se týče elektráren, tak obecně se to dá rozdělit v podstatě na tři typy. Jo. Můžeš mít systém ostrovní, to je pak, ten, co máš ty. což je v podstatě ten systém, co mám já, který popravdě řečeno, se v České republice moc nevyplatí, ten ostrovní systém. Ten je ideální někde třeba na nějakou chatu nebo, nebo třeba na jachtu. Jachta je ostrovní systém vlastně. Jo. Máš solární panely, někde plavíš se, tam žádné jako čes prostě není, že jo, na moři. Musíš si všechno vyrobit sám. A pokud máš elektriky, ale nedostatek, tak ti nikdo nepomůže. Maximálně si doběš třeba nějakým generátorem. Jo. což je jako typický pro ty ostrovní systémy, že, že primárně vlastně opravdu jedeš sám na sebe, ale většinou vždycky je tam ještě nějaká možnost, jak se zachránit. U někoho ta možnost je ten generátor, u někoho klidně ta možnost může být i třeba dobíječka z čezu, Jo? I to je pořád ostrovní systém, a to pak třeba rozvedu nějak víc, jo? ale primárně ostrov prostě na různých chaty a podobně, anebo pro blázny, jako jsem prostě já, který si to jenom chtěli zkusit. Co se týče těch dalších dvou elektráren, ty už dávají větší smysl pro vlastně rodinný domy, a potom takový nejjednodušší typ, který se montoval hodně dřív, tak se jmenuje Ongrid, nebo se mu taky říká síťová elektrárna. Jo, třeba síťový střídač, jo, typicky Ongrid, Ongridový střídač. To je vlastně elektrárna, která pracuje pouze ve spojení s distribuční sítí. A pokud vypadne distribuční síť, pokud je blackout, tak je tam taková jako nemilá věc, že ta elektrárna přestane fungovat taky. Ongrid vlastně tě nezálohuje v případě blackoutu tvýho dodavatele. Ten ti pomáhá, ale jakmile prostě dojde k blackoutu, výpadku, tak i když máš panel na střeše, nemáš elektriku, což je hodně trapní. Potom jako spousta lidí si to neuvědomovala na začátku. Třeba Počkej, to a to znamená, že teda ten on-grid je bez baterky? Je úplně bez baterky. Tak to pak je jasný. No. Jo. no nebo není to jasný, protože přece tím pádem, i když je bez baterky, no. ale sluníčko svítí a vypadne ti elektřina, tak přece by to mělo fungovat. No, takhle. Fotovoltaický jev samozřejmě funguje pořád, on vyrábí napětí ale ty nejsi schopný to napětí konvertovat na proud v tu chvíli a vyrobit z něho sinusovku. Jo, udělat vlastně z toho DCčka, Cčko, to znamená udělat ze stejnosměrného proudu střídavej a ještě v kvalitě 230 V, 50 Hz a tak dále. To už nejseš schopen udělat jenom pomocí panelů, To je velice obtížné. Já to pak třeba můžu vysvětlit víc, jo, ale opravdu typickou vlastností všech těch ongridů je, že prostě to jsou takové jako pomáhací elektrárny, i když má obrovský výkon, třeba 10, 10 kW píku, třeba elektrárny, co jsou na polích, když takhle jedeš prostě někde na výlet a vidíš, že na poli je hromada prostě solárních panelů, to jsou typicky ongridy. Jo. Protože se a na tom poli to dává význam. Pokud funguje ČES, tak má smysl, aby ten solárník vyráběl a posílal to do ČESu. Pokud ČES vypadne, tak on tu elektriku nepotřebuje pro sebe, on ji chce prodávat. Takže mu nevadí, že když vypadne ČES, tak jeho elektrárna nevyrábí, protože by stejně tu elektriku neměla jako poslat do sítě. Takže vlastně u těch elektráren na polích v 99% případů nejsou baterky. To jsou typicky ongridy. No a vlastně elektrárny jako tyhle ty komerční na polích a na průmyslových objektech tady byly nejdřív. Jo? Takže když potom první vlastně domácí uživatelé si stavěli elektrárny, tak se stávalo, že brali ten on-grid. Protože firmy instalační, které to uměli instalovat, tak měli zkušenosti s tou on-grid technologií. Jo, a to je ten důvod. Ale tohle už dneska jako málo, kdo, málo kdo dělá, jo? ty viděl elektrárny. Jako, myslím, málo kdo si je pořizuje. Jo. Protože, jak říkám, je tam pár lidí. Díky, že sledujete moje video. Jsem Ondra Bačina a jsem vystudovaný ekonom a marketér z praxí v informačních technologiích a marketingu. Pokud se vám líbí, jak to dělám, pak mě nejlíp pomůžete podporou na Patreonu. Je tam tady u toho ongridu třeba udělat aspoň tu virtuální baterku? Jak... Jo, to jde. To to... Ale ta virtuální baterka vlastně ti pomáhá z hlediska ekonomiky, to znamená, že pokud si nějakou elektriku vyrobíš v létě, kdy ji nespotřebuješ, tak v zimě si ji můžeš jakoby vybrat zpátky ze sítě Čezů, to je vlastně virtuální baterie, ale nepomůže ti virtuální baterie ve chvíli blackoutu. Protože virtuální baterie opravdu virtuální, ta neexistuje. To jsou ty dráty od Česu a ty uhelní elektrárny na druhé straně těch drátů. To je tvoje baterka. Jo. Takže pokud tam je výpadek, tak virtuální baterie tě nezachrání v Aion, Ty tady pořád říkáš Čes, ale je tím myšleno... Jako Čes pre a Aeon. Jaký, jakýkoliv jiný... Ano, jakýkoliv distributor, než jakýkoliv než distributor než na území České republiky z těch velkých distributorů, který mají ty velké prostě sítě distribuční, tak je to Čes pre Aeon, který se teď nějak myslím přemenoval. Pak existuje ještě pár distributorů, jakoby lokálních distributorů Soustav, který jsou třeba ve velkých, jako fabrických areálech, jo, v nějakých prostě starých průmyslových areálech, někde na Liberecku vím, že je nějaká část taky jeho vlastní distributor a podobně. Ale normální člověk, pokud si postaví rodinný dům, tak typicky se připojuje k jednomu tady z těch třech distributorů. Já budu používat označení ČES, ale myslím tím jako kohokoliv. No a pak vlastně ta, ten třetí typ, který dneska se montuje nejčastěji, tak je elektrárna hybridní. A hybrid vlastně kombinuje dohromady něco z Ostrovu, něco, něco z Ongridu a tou vlastností toho hybridu už je, jako na první pohled to, co poznáš, je, že má baterku, vždycky hybrid má baterku, proto je právě jako hybrid, ale zároveň pracuje i ve spolupráci s tou distribuční sítí. Takže vlastně typicky e, hybridní, pokud může, tak vyrobí tu elektriku sama, dodá ji do tvých spotřebičů. Pokud už nemůže, máš třeba slabý střídáč, nebo potřebuješ strašně moc výkonu, který takový střídač se ani neprodává třeba v České republice do na domácí instalace, tak není problém, zbytek toho výkonu se plynule vlastně dotáhne, dotáhne z Česu. A pokud Čes vypadne, tak ta hybridní elektrárna se umí odpojit od Česu, vytvořit samostatný ostrov, a vlastně umíte v nějakém zálohovacím režimu, v nějakém backupu podržet třeba celou noc, anebo dokonce 14 dní v kuse. Protože přes noc vždycky pojedeš z baterky během těch 14 dní, a přes den se ti to době ze sluníčka. Jasně, jasně. To, že jenom v případě, že ta tvoje spotřeba nepřesáhne, to, co je ta kapacita těch baterek, že jo? Ano, ta tvoje spotřeba, pokud máš vlastně hybrid, který se přepl do toho režimu ostrovů nebo do toho režimu té zálohy, tak jsi omezený několika faktorama. Jedním z těch faktorů je velikost té baterie, jakou máš. To je hodně limitující právě na noc a podobně a tak dále. Ale potom je tam i druhý faktor, který tě taky může hodně limitovat, a to je výkon těch střídačů. Jo? Ty vlastně ten hybrid ve chvíli, kdy mu upadne ta distribuční síť a už jede sám na sebe, tak všechny tvý spotřebiče v domě už musí krmit jenom ten měnič. A teď je otázka, jak je silný, kolik má kilowatů. Typicky ty hybridní střídače, které se dneska montují, tak mají 5 nebo 10 kilowatů výkonu, no, ale 10 kilowatů je relativně v pohodě to ti utáhne prostě skoro celý barák, skoro celý, třeba i klimatizaci bez problémů, můžeš trošku si dobíjet auto a podobně, jo, to všechno se funguje. Jsou tam ale určité konsekvence obecně u těch jako hybridů, který třeba, třeba pak jako projdeme. Mhm. Čili, když bych to měl, když bych to měl jako nějak schrnout, tak vlastně tenhle ten, když bychom si vzali vlastně dráty, tak tenhle ten může fungovat. Úplný, bez, úplný ten funguje bez pořád, pořád sám, bez, bez, bez drátů. Naopak, tenhle ten funguje jenom s drátama. Jenom s drátama, přesně tak. A tady tohle je taková kombinace, že, že může jako, být jak s drátama, tak bez. Jo. Je to základ. Ten, ten je právě hybridní v tom, že vlastně jo, je to kombinace těch dvou funkcí, proto vlastně hybrid. Sponzorem tohoto streamu byl úsporný balík CZ, který vám umožní poslat balík po České republice pouze za 128 korun, bez toho aniž byste museli chodit na poštu. Dále pak Highbike Morava s obrovským skladem špičkových elektrokol německé výroby, kde vám poskytnou VIP péči od testovací trati přes nabíjecí stanici až po skvělý servis. Jo. Jo, jako hybrid, hybrid. Jo. Jo. A jaký jsou ještě jiný rozdíly? To zná, tady ten ostrov je taky něco, co teda tím pádem, ty jsi vlastně absolutně nezávislej na tom dodavateli, že jo? Mm -hmm. Takže si vlastně můžeš dělat, co chceš. Přesně tak. Takže zároveň tady není vlastně žádný teda omezení. Co, takhle, ne, ne, jako není úplně dobrý používat tak úplně žádný omezení a tak vždycky nějaký omezení tam jako bude. Nicméně z hlediska legislativní svobody, kterou tam jako máš, tak v případě ostrova vlastně je těch omezení fakt jako minimum. Takže není dobrý říkat, že jsi jako úplně neomezený z hlediska legislativy. Tak to úplně jako u nás není. To znamená, v případě ostrovu je těch omezení ale skutečně minimum. A máš tu svobodu, legislativní svobodu největší. Například, můžeš si postavit elektrárnu, jak velkou chceš, relativně, ale jakmile překročí 20 kW panelů, tak potřebuješ požádat o stavební povolení. Do 20 kW nemusíš říkat nikomu nic, maximálně památkářům, pokud bydlíš někde pod hradem nebo v chráněné krajinné oblasti. Ale jinak je to v pohodě. Když překročíš tě 20 kW píku stavební povolení, a pak je tam další limit, a ten je 30 kW. Píku. A pokud máš větší elektrárnu i ostrovní než 30 kW, píku, tak už je tam určitý riziko, že by si měl platit daň z vyrobené elektřiny i té, kterou spotřebuješ sám pro sebe. Mm -hmm. Což je hustý. Nicméně svoboda je pořád jako největší. Teda... CCA 20 kW je jako rozumný limit. No. Samozřejmě, jak to překročíš, tak si můžeš postavit klidně jako 100 kW pak už je to jako jedno. Mm -hmm. Jo? Mm -hmm. Co se týče ongridu a hybridu, tady vlastně díky tomu, že Vždycky zpracují ve spolupráci se sítí. Říká se, že jsou přifázovaní k síti. Oni opravdu tu sinusovku, kterou vyrábějí, tak oni ji posílají nejenom do tvých spotřebičů, ale posílají i rovnou zpátky do čezu, pokud tvoje spotřebiče ji nechtějí. Tak tady jsou velké požadavky na kvalitu té sinusovky a toho průběhu napětí a tak dále. A je tady nejvíc omezení. A první omezení, na které narazíš, tak je vlastně pro jednofázové elektrárny 3,7 kW na fázi. A to je jo to platí už pak pro všechny, to už je společný. To znamená, tady je to 3,7 pro jedno fázi. Když si postavíš elektrárnu, nepostavíš, ale necháš si udělat elektrárnu 10 kW píkovou, což je maximum, co jsi schopen jako soukromá osoba na svém rodinném baráku si nechat udělat, tak tam je zase omezení je 10 kW, 10, 10 kW píku, a pořád tam platí to 3,7 na fázi. To znamená, že vlastně teda tím pádem to musí být jenom třífázový systém. No jasně. Pokud chceš mít doma přifázovanou elektrárnu, on -grid nebo hybrid, tak se na tebe vztahuje energetický zákon, vztahuje se na tebe vlastně podmínky připojení k distribuční síti, konkrétně příloha číslo 4, to je dokument, který je prostě pro solaristy hrozně důležitý, protože je strašně složitý tenhle ten dokument a v něm jsou všechny tyhle ty limity. Ne všechny, ty ale ty nejdůležitější. A tam je právě napsáno, jo. Jednofázový elektrárny 3,7, to je max. Pokud potřebuješ víc výkonu, tak prostě musíš jít do tří fáze ale tří fáze omezené na 10 kW v tom samém dokumentu. A zároveň je tam pořád to omezení max 3,7 na fázi. Jo? Takže vlastně z tohohle toho vidíš, že jakmile chceš být připojený k Čezu, protože to jako dává smysl ekonomicky a z hlediska komfortu a tak dál, tak na tebe dopadá tahle ta hromada omezení. a můžeš si udělat jako jednofázovou jenom? Můžeš, ale Aha, OK. Takže můžeš si udělat jako hybrid nebo on-grid jednofázový? Můžeš. Ale může být jen maximálně 37. Což je dost na nic, jo. Já... Jasně, no. no jako ten důvod, proč je to na nic, je velice jednoduchý. Rychlovarná konvice nějaká lepší, má příkon 2 kW. Takže vlastně ty zapneš rychlovarnou konvici a z těch 3,7 2 kW jsou pryč, zbyde ti 1,7. Zapneš pračku, pračka má příkon 2 kW. Jo? Takže v Turánu prostě už seš přes výkon té elektrárny a dotahuješ z ČEZu. A je úplně jedno jak moc svítí sluníčko, jo? Prostě vždycky je tam pak nějaká část, jak mělo to, kterou vlastně dotahuješ z ČEZu, jo? Takže ty jednofázový, jednofázový ongridy nebo hybridy se vlastně moc jako nevyplatí, jo. Obzvláště problém třeba bývá ve chvíli, kdy máš jednofázový systém, který je takhle omezený tím výkonem a máš elektromobil No to je úplně katastrofa. Protože spousta nových elektromobilů vlastně má nabíječky třífázové, typicky evropský elektromobily. VV, prostě, koncern, jo, Všechny prostě třífázové nabíječky a on chce brát 3x16 jo, ampér ale ty mu to seš schopný dát jenom nějaký výkon jako relativně malý a jenom na jedné fázi. Takže ty mu jednu fázi mu pošleš z tvojí FVE, z tvojí elektrárny, ale ty druhý dvě, to auto, si současně bude brát z Česu. Brát z Česu, anebo, nebo prostě budeš nabíjet strašně pomalu. Nebo budeš nabíjet z jedné fáze šíleně pomalu. No. Jo, 12 hodin. A no, my, my se, jako k těm elektromobilům dostaneme úplně separátně, jako, protože tam je to důležitý eh, speciálně k mému publiku, že? Eh, speciálním dílu, ale Teď možná by stálo za to jako trošku dát světlo do toho, třeba srovnání vlastně s Amerikou, že? protože Amerika, ty mají jednofázové systémy, že? běžně, a u nich je jako běžný, že třeba dům má prostě 60 ampérový přívod, prostě 90 ampérový je to. A mají prostě velký ampéry, mají vlastně jednofázy, Kdežto vlastně v Evropě, přesně jak si řekl, je ta implementace jako třífázová. Jo? A tady, co já jsem z toho teda zatím pochopil, tak je to o tom, že vlastně v Evropě se přenáší v podstatě ta zodpovědnost na ten balancing té sítě, na ty uživatele. Dá se, dá se to tak zjednodušeně říct? No, ne na uživatele, ale na ty prozumry. Jo, pro zoomer je taká jako zkrátka pro, pro consumer, jo. a to je právě, to je opravdu jako termín technikus pro zoomer, jo. a jsou to ti, kteří si třeba chtějí vyrábět elektriku sami, jo. tak ve chvíli, když si chceš vyrábět sám, tak najednou ten, ten čes nebo ten distributor na tebe dává to břímně jako pomož mi se stabilizací sítě, Jo. jo, jasně rozumím, ale ono v podstatě je to i pro úplnýho spotřebitele, protože ve chvíli, když ti, ten, když ti ten vlastně dodavatel dodá jako jenom tři fáze, protože jako podle mě u nás nejde si jako vzít jednu fázi. Jde, ale je tam hrozně malá hodnota jističe, myslím, buď to 16 nebo 25 amper je maximum, co ti dají. Jo, takže, takže vlastně ty no, no, běžná prostě instalace v České republice je prostě tři fáze. A tím pádem ta, ta, tři fáze je třeba 16 A, nebo, nebo, 32 prostě ampér podle toho, jako, jakou si vybereš, že jo, podle toho tarifu. A v podstatě ty, když ty to přivede do baráků, tak ale většina spotřebičů je jednofázových. Takže vlastně oni tě tímhle tím donutějí, aby ty si tohleto rozložil vlastně mezi ty tři fáze tak, aby ta síť zatím byla že jo, balancovaná jo, protože samozřejmě tady někde, někde prostě daleko je, je, jako nějaká elektrárna, že jo, která prostě vyrábí elektřinu a ta je prostě třífázová. Takže oni logicky chtějí, aby vlastně ta, ten, to rozložení té zátěže bylo jako rozložený. Že jo. A tím letím v podstatě nás všechny jako nutějí, aby, aby vlastně to bylo jako vyvážený. A proto podle mě nutěj i tohle, protože vlastně tím letím oni krásně donutějí všechny, aby, jo, chceš si to dělat, OK, ale prostě dělej to takhle, aby s nám nedělal bordel síti. Jako chápu to správně? ano, to je ono. Jo. Je, je, to, je to tak, no. Jo, ten americký systém, nebo systém, který třeba funguje v Jižní Africe a ve spoustě dalších zemí, tak je trošičku jiný. Tady ten, tenhle ten, to je ten rozbor jako český, ale i evropský. Jo, že prostě do každého baráku vedeš tři fáze. Takže když bych to přemaloval, tak opravdu máš jako na ulici ty baráky, jo, takhle vlastně. A tady vede třífázový vedení, Jo. A opravdu do každého baráku tady prostě vedeš tři fáze a těm lidem říkáš přesně, rozbalancuj si spotřebiče, tak to je prostě EU. Jo. Pokud se podíváš, jak to funguje v USA, tak oni mají taky tři fáze a oni do prvního baráku přivedou první fázi, do druhého druhou a do třetího baráku třetí. A oni prostě vědí, že ty baráky mají zhruba stejnou spotřebu. Přesně tak. To je 60 pravda. 60 A, 60 A, 60 A, 60 A, což je takový americký minimum. A je to. A ty si můžeš v tu chvíli máš jeden okruh v baráku, ten jako přívodní, rozdělíš si ho na nějaký subokruhy, dáš si tam prostě jističe. A když si pak postavíš elektrárnu, no tak si postavíš 10 kW jednofázovou, že jo, která ti brutálně pomáhá. Hmm. Jo, v tomhle tom je teda musím říct, že je daleko jednodušší tím pádem logicky v té Americe stavět ty fotovoltaiky, protože prostě nemusíš mít více fázové měnič, k čemu se teda... Který je dražší. Jednak je dražší a jednak vlastně kazí ekonomiku. Jo? Ta třífázovost vlastně a to, že ty jako konzumer musíš rozkládat ty spotřebiče, tak vlastně má takový efekt, že se ti vždycky stane, že na jedné fázi odebíráš trochu víc než na jiný. A naopak tu jinou nejsi schopen využít a tak dále. a ten, ten měnič má zároveň limit toho výkonu 3,7. To je vždycky na tu fázi. Takže vlastně, i když ti slunko svítí 10 kW, a ty máš přetíženou jednu fázi, prostě místo 3,7 na ní máš 5 kW spotřebičů, tak v nejlepším případě, co se stane, je, že opravdu všechno, co tam je, se vezme, vezme z panelu, zbytek na té fázi se dotáhne vlastně od distributora a na těch dvou dalších fázích, buď to ta tvoje elektrárna nevyrábí nic, anebo tam vyrábí a vrátí to distributorovi, tu elektriku. Od tebe ji vykoupí za 90 halířů a o dva baráky vedle je prodá za 3 koruny 50. Takže to je jako okamžitý zisk. Prostě to je úplně, úplně jako pro toho distributora jo? a vlastně pro celý ten řetězec obchodní, který je tam někde na druhé straně, jo? proti nám vlastně. Jo? Tak ty naše elektrárny jsou vlastně zlatý důl. Jo? Protože tam je hrozně moc prostě ty energie, kterou ty jim prodáš za pár korun a oni okamžitě prostě z ničeho vyrobí marži. Ono se říká, že a proč teda, jako jsou tam nějaký poplatky potom při odchodu té elektriky, proč to je, aby právě nedošlo k rozbalancování té sítě a podobně. Ale ono, pravda je taková, že tady někde je nějaký jako megalomanský transformátor, že jo? Ale v reálu, když, když tady tenhle ten člověk má prostě nějaký panely, a vyrobí nějakou elektriku, tak ono to do té skutečné distribuční sítě nikde ani nevodejde. Ta elektrika prostě jde tady a vleze prostě do těchto dvou baráků a vlastně tady se spotřebuje, draho prodá a tady naopak elektrika, kterou by se museli poslat výrobci a distributor, ta po těch drátech ani nejde. To znamená, pokud tady má Američan fotovoltaiku, tak on vlastně odlehčuje to vedení. Jo, který je tady. A to samé funguje i u nás. Ty vlastně, ta elektrika, kterou ty vyrobíš ve své vesnici, tak nemá šanci dostat se jako přes vesnický transformátor někam dál. Jo. Tolik elektriky v životě nevyrobíš. To by všichni museli vypnout ty baráky. A ty bys musel být jediný, kdo svítí a ještě vyrábí v tu chvíli. No, tak to mi teďkon zase jako by se rozsvítilo, jako proč teďkon vlastně ty firmy, jako třeba i Volkswagen a, a jiný, vlastně začínají, a Tesla teďkon třeba v Texasu, začínají dělat vlastně komunitu, jo, která jako mezi sebou si sdílí elektřinu, protože to je, to je tím pádem přesně za tím transformátorem, kde je to, v pod... oni si v podstatě vytváří takový jako vesnický ostrov, by se dalo říct, kde si jako vyměňují tu energii mezi sebou, aby to jako nešlo do té distribuční sítě. Chápu to správně? Je... Je to jedna z možností, je to jedna z možností a skutečně dá se udělat to, že se vytvoří někde nějaká ať už fyzická nebo virtuální komunita, jo, ona nemusí být ani fyzická, a podle zákonů té dané země se opravdu potom dá například vyhnout distribučním poplatkům, jo, že, že, ty lidi prostě posílají ty svoje přebytky výroby někam a pak je zase z toho jako čerpá v tu samou chvíli někdo jiný a celkově pro všechny to má pozitivní efekt. U nás z legislativních důvodů to zatím nejde. To jsem zrovna chtěl říct, nejde. A asi, to nejde. nikdy ani nepůjde, Protože prostě to jako není tady chtěný, aby, aby šlo něco takového. jo. Tady, tady prostě jako obrovský problém třeba, který je, tak spočívá v tom, že pokud ty vyrobíš nějakou elektřinu navíc, jo, tvůj hybrid třeba vyrobí elektřinu navíc, kterou ty nepotřeš, a pošleš ji prostě do sítě, jo, tak ty ji tam pošleš za 90 halířů, za kWh, nebo dokonce úplně za narmo. Ale člověk, který ji spotřebuje hned vedle, tady o 50 metrů vedle v tomhle baráku, tak on tu elektřinu takhle si bere z té sítě a on zaplatí cenu za kilowatt zaplatí e, podporu OZE, což není málo, to je skoro 500 korun za megawatthodinu, a zaplatí distribuci. Přitom jako jediná distribuce, která tam je, že, ty jsi mu tu elektriku poslal po 50 metrech vedení prostě, jo. Ale on zaplatí všechno tohle. Tohle všechno odchází distributorům do státní kasy, pak je tam ještě dance elektřiny a tak dál. Jo? To všechno odchází vlastně. Takže on, to, že ty vyrábíš 50 metrů vedle něj elektřinu zadarmo, tak on z toho nemá vůbec žádný benefit. A ten, kdo se směje, tak je distributor jo, to je, jako ten biznis je neuvěřitelný, ale toto bych se nechtěl úplně zamotat, já navrhuju, že teď to smažeme jo, já jenom ale ještě tady, ještě jenom když jsme se tady aha. věnovali té Americe tak já mám zase svoji zkušenost z Ukrajiny kde taky to nemají dělaný jako, jako v Evropě teda mají to tím trochu, že americkým způsobem, ale bohužel ne, teda úplně jako tím samým, <laughs> takže tam třeba jako to, co jsem zažil já, tak třeba jako u, mojí ženy vlastně doma, tak kde mají, tak mají vlastně přípojku jako ze dvou, jako dvě fáze jim tam vedou. A nějaký jiný barák má zase nějaký třeba tři fáze, nějaký jiný barák má jednu fázi. A to je potom samozřejmě jako problém. <laughs> Protože najednou už to není takhle rozbalancovaný. A tam jsem prostě zažil, oni mají stejně barák vlastně na konci vesnice, speciálně ještě jako nejdá od transformátorů, tak tam prostě byl velký problém Teslu nabít, protože já jsem zažil, že vlastně tady ze třech fází, vlastně jedna fáze mi třeba klesla na 180 V, a ta Tesla prostě to vyhodnotila jako, že špatný kabel, na zdar se to, prostě zčervenalo, protože samozřejmě Tesla bere, že tohle už je jako něco, co, co jako v té síti být nemá, že jo, a prostě jako to radši vypne. Jako. Je, je to Takhle jo, ten náš třífázový systém a obecně elektrická soustava jako v České republice je velmi kvalitní. Jo? právě protože, a to je jako dědictví z doby komunismu, to není, že by to tady někdo jako nějak zazračně vyvinul, to bylo hrozně robustní už tenkrát. A ty, a ty pravidla, že všechno bude třífázový, a tenkrát neexistovaly třeba polovodičové součástky na vlastně změnu otáček motorů. Takže všechno se opravdu dělalo tím klasickým způsobem, prostě transformátory, vedení, trojhelník, hvězda, se přepínaly motory a podobně. Takhle to bylo vybudované, bylo to udržované. A ta sítě velmi kvalitní ve všech vrstvách, jo? ať už v té, co vede přímo k těm koncovým uživatelům, nebo v té distribuční, anebo i v té přenosové soustavě. Jo? Zatímco eh, Američani to mají sice jednofázově, Jo, ale pořád se snaží držet nějakou kvalitu. Ale jako vidím, že teda Ukrajina, co říkáš, jo, to je vlastně taková špatná kombinace. Jo. Ty to, no, pokud to chceš udělat nějak jako komfortně pro ty uživatele, tak to musíš udělat dobře. Prostě nemůžeš... Jenom taková malá rada, kdyby se vám tohle stalo někde, tak důležitý je pro Teslu L1, jako ta, ta, musí být ta správná, jo, ta dobrá jako první fáze a mně se stalo právě, že zrovna ta L1 byla ta 180, takže potom, když jsem vlastně v konektoru přehodil fáze, tak a tu, tuhle tu špatnou jsem tam tuž vyndal, tak Tesla umí nabíjet i třeba klidně ze dvou fází, takže se to dá takhle jako obejít, jo? to je jenom jako taková malá stupka, jak to můžete jako vyřešit. Takže já moc děkuji Ondrovi za to, že si na nás udělal čas a Tohle to, jak jsme říkali, je seriál, takže budou vás čekat další a další díly. Takže určitě s náma vydržte, strašná spousta zajímavých témat a uvidíme se s váma v nějakým dalším pokračování. Takže na viděnou. Ať vám to první.